Spyderco Caribbean jsme si tady představovali už v jiným typu čepel. Já už nevím, jestli to byl zubatý sheepfoot, anebo ten běžný listový tvar, ten spiderkovský. Nicméně tohle je takový sheepfoot s hladkou čepel, ještě se dělá celozubatý. Tak je to námořnický nebo jachtařský nůž. Z oceli L200N, což je ultranerezová ocel, která pravděpodobně postupně nahradí H1 u Spyderka. Rukojec G10 v těch veselých barvách, připomínajících nějaký hmyz, vosu, včelu, sršeň. Compression lock je vcelku lehký, takže i do nějakých těch kraťas, co se nosí na těch lodích, bez problémů, i při té velikosti. Velmi lehký chod. Mě až překvapilo, když jsem poprvé ho šel otvírat. A je určitě vhodný i pro různé jiné práce. A když už je tam ta nerezovka, tak kolem vody. A nebo k jakýmkoliv záchranářským pracem určitě vhodný.